Já bych chtěl, že každý vezme jeden stranu asi, ne? Nebo až tady tu skálu, ne? Jo, tu skálu, musíme vyběhnout. Jinak tady někdo ale bude. No, z druhé strany na skále je 100% jeden. To je dobrý. To nečekali borci asi, vole. Ty stali kde? Je tady. Tady takhle.